Trenére, dobře rozehraný zápas, po 40 minutách vedení 2-0, nakonec je z toho porážka, srovnaný stav. Co tam chybělo v té třetí třetině, aby to bylo další vítězství? Bojovat a hrát 60 minut, bohužel, nestalo se a soupeř to potresal. Nicméně těch prvních 40 minut, kdy jste si vybudovali náskok a kontrolovali jste hru, tam asi to vypadalo tak, jak jste si představovali, jak jste chtěli po hráčích, aby dneska hráli. Tak samozřejmě, že jo, ale musíme to dělat celých 60 minut, ale jakmile prostě z tohohle pole víme a přestaneme dohrávat, přestaneme blokovat střely, no tak samozřejmě soupeři se to odrazí a soupeř věděl, že má 20 minut na to s tím něco udělat, protože vracet se do moci za stavu 2-0 samozřejmě pro ně bylo těžký, ale splnili úkol, udělali tady jeden bod a my jsme na řadě. A jak jste říkal, splnili úkol série 1-1, teď se stěhuje do Olomouce, co to pro vás znamená? Čekáte třeba trošku jiný obraz těch zápasů, nebo to bude vypadat podobně? Tak 100% my se musíme soustředit hlavně na nás a hrát celých 60 minut a nemůžeme mít hluchý místa a soupeřům darovat takovýhle laciní góly, takže v tomhle tom my se musíme zlepšit, musíme trošku přešaltrovat v hlavách a do Olomouce odjet odhodlaně a uhrát tam oba dva zápasy. Ty zápasy v Olomouci budou třeba něčím specifické tím, že se změní to prostředí, působí doma Olomouc trošku jinak, nebo to bude podobné? Tak samozřejmě bude to bojovný utkání. Je poženou diváci, ale prostě na nás je, aby jsme se od toho odprostili a předváděli tam tu naši hru a věřím tomu, že když budeme hrát dobře, tak jako první zápas, tak věřím tomu, že oba dva zápasy tam vyhrajeme. Díky moc, hodně štěstí. Děkuju.